Hezký den. Skokanské můstky ve Frenštátě pod Radhoštěm se staly dějištěm druhého ročníku memoriálu Jiřího Rašky. Tento legendární skokan a zároveň první český zlatý medailista ze zimních olympijských her zemřel před rokem a půl po dlouhé nemoci a právě na jeho počest se tento podnik může pyšnit jeho jménem. Závody ve Frenštátě pod Radhoštěm nicméně oslavili i kulaté jubileum. Konali se totiž po 40 letech od první Grand Prix, kde byl v místním skokanském areálu vůbec největší můstek s umělou hmotou na světě. Tehdy vyhrál Němec Heinze Vosipivo. A ještě další důležité informace. Frenštátské závody se vrátily do kalendáře Mezinárodní lyžařské federace jako FISCUP po dlouhých 16 letech. FISCUP je po světovém a kontinentálním poháru třetí nejvýznamnější soutěží. Je určená především mladým skokanům. Tady sledujeme relikvie z minulosti, výstavu startovních čísel z olympijských her. K vidění byly i stará vázání nebo i staré skokanské lyže. Co se FISCUPu týče, tak ten se ve Frenštátě pod Radhoštěm jako první závod skákal už pátek, kdy se na můstku K95 představili naděje skoků na lyžích, a to z České republiky, Polska, Itálie, Slovenska, Turecka, Německa a nechyběla ani jedna závodnice z Číny. Hlavní program víkendového klání ale čekal na návštěvníky v sobotu, kdy hlavním tahákem byla zejména přítomnost kompletní české reprezentace, která se normálně závodu ve FISCUPu neúčastní, ale brala to i v rámci jakéhosi tréninku opravdu jako poctu legendárnímu Jiřímu Raškovi. A logicky se zároveň čeští reprezentanti stali hlavními adepty na vítězství v tomto memoriálu. Tady je 35-letý matador českého skoku na lyžích Jakub Janda, který se pustil z věže jako jeden z prvních, a to už z toho důvodu, který jsem zmiňoval. Čeští reprezentanti se pravidelně nezúčastňují FISCUPu a tudíž nemají potřebné body a ve startovním poli tedy byli mezi prvními. Jakub Janda teď měl 3týdenní vynucenou pauzu, protože na jednom z podniků v Kuopiu si zranil koleno a nemohl tedy 3 týdny skákat. Přitom v Kuopiu se mu dařilo, tam se vyskákal první a čtvrté místo. V prvním kole 102 metrů, 129,5 bodu celkem, poměrně vysoké hodnocení od rozhodčích, 4x18,5 a jednou 18 od Poláka Plicha a samozřejmě průběžné prvenství. Ve Frenštátě pod Radhoštěm se představili i ženy. Mezi těmi nejlepšími nechyběly ani dvě Češky, tedy Vladina Pustková a Michaela Doležalová. Mezi ženami panovala dobrá nálada. Tady sledujeme slovinskou závodnici Špelu Rogeliovou, 19 let. Kariéru začala závody kontinentálního poháru, kde si ovšem počínala daleko lépe než obě Češky. Ukázala se hned několikrát dostat do top 10. Jejím nejlepším výsledkem bylo druhé místo ve finské Rovaniemi v roce 2011. V prvním kole 88 metrů a 96 bodů, ve druhém 92 metrů, představila se jako vlastně první z té vedoucí čtveřice. Celkový zisk 202 bodů a samozřejmě šla do čela průběžné klasifikace. Špela Rogel jde do vedení. Rogelová, Míková, Hepnerová, takové pořadí před posledními třemi skoky v kategorii děvčat. Tady sledujeme krajanku Urušu Bogatajovou, ještě mladší, 18 let. Zúčastnila se už ovšem světového šampionátu ve Val di Fiemme, kdy si vyskákala vynikající 17. místo. V prvním kole Bogatajová doletla v vzdálenosti 88 metrů, získala 96,5 bodu a zařadila se na průběžné třetí místo. Druhé kolo jí vyšlo daleko lépe, 93,5 metrů, nejdelší ženský skok dne, celkem 108 bodů. Celkovým ziskem 204,5 předskočila svou krajanku Rogeliovou a vystřídala ji na první příčce. A dole čekala na to, jak odpoví
Michaela Doležalová a teď Vladěna Pustková, která byla po prvním kole na průběžném druhém místě za skok dlouhý 90 metrů a 101 bodů. Měla po prvním kole náskok 4, respektive 4,5 bodu na obě dvě Slovinky. Ve druhém kole si nicméně pohoršila o půl metru, neměla ani úplně nejlepší hodnocení, 3x17 a 2x17,5 bodu. Získala tedy 100,5, v konečném součtu 201,5 bodu a zařadila se tak až za obě Slovinky. Nastupních vítězů by udržel jen nevydařený skok krajanky Doležalové. Mlaďka Pustková je třetí za slovenskou dvojicí, dostává 201,5 bodů. Vladěna Pustková určitě nebyla s tím druhým skokem spokojena. A tady Michaela Doležalová, 19-letá závodnice Sokolu Kozlovice. Letos v březnu v německém Oberwiesenthalu skončila druhá, lepší byla pouze Slovinka Emma Klinecová, to byl ostatně její nejlepší výsledek v rámci kontinentálního poháru. Ve druhém kole 91 metrů pohoršila si o 1,5 metru, celkem 103 bodů, v konečném součtu 209. A je to jasné, vítězství v memoriálu Jiřího Rašky Michaelu Doleželovou nemine. Stala se tak i letní mistryní České republiky. Úžasné, jsou tady Slovinky, které skáčou velmi dobře a jsem spokojená, že se mi podařilo obhájit loňské vítězství a zvítězit v obou závodech. Po tom prvním kole jste vedla, nicméně Slovinky v tom druhém kole hodně protáhly ty skoky, dostali se vlastně pro to průběžné prvenství. Co se vám honilo v hlavě nahoře? Tak určitě nějaká nervozita byla, ale to nesmí hrát ve skoucích vůbec žádnou roli a udělat, vlastně soustředí se pouze na své skoky a předvést to, co umíme. No a výsledky graficky. První místo Michaela Doleželová, druhá Urša Bogatajová, třetí Špela Rogaliová. Směrem nahoru vidíme stoupat Romana Koudelku, ale jako první se představí Jan Stouček, 15. po prvním kole. Samozřejmě, že nahoru na věž se postavila 30 borců, jak je ostatně zvykem ve skocích na lyžích, ale my vám nabídneme 15 nejlepších borců. Jan Souček ve druhém kole 85,5 metru. Vidíte, že ve Frenštátě pod Radhoštěm začalo pršet, začal foukat nepříjemný zadní vítr, což znamenalo, že skoky se trochu zkrátily. Ve druhém kole tedy 85,5 metrů, celkem 201 bodů, zařadil se až za Itala Federica Čekona a Vojtěcha Šturzu. I on se pravidelně zúčastňuje kontinentálního poháru, za zmínku stojí jeho loňské čtvrté místo z polské Visly na Velkém Mustku. Co se týče Fiskapu, tak nesmíme opomenout vítězství v polském Ščerku z roku 2011. Letos se v tabulkách pohybuje na 31. místě. V pátečním závodě byl druhý. Druhé kolo mu ale určitě nevyšlo podle představ, pouhých 88,5 metru. To znamená propad oproti tomu úvodnímu skoku. Momentálně se zařadil až na 5. místo. Nahoře na věži jsou přitom ještě stále Polák Kukula a Čechové Koudelka s Jandou. Artur Kukula, Polák, který figuroval po prvním kole na 3. místě. Artur Kukula, Polsko, v prvním kole bral 3. místo. Jsem zmiňoval, že ve Fiskapu se umístuje většinou na rozmezí první a druhé desítky. Jeho nejlepším výkonem bylo druhé místo z Visly na Velkém Mustku z loňského roku. Pouhých 86,5 metrů, poměrně nízké známky, 3x17, jednou 16,5 a dokonce jednou 16 bodů. Součet 215,5 bodů a velký propad ve výsledcích, zařadil se až za Antonína Hajka na 9. místo.
Jedno už je ale teď jasné, Lukáš Hlava stejně jako loni vystoupá tady na memoriálu Jiřího Rašky na stupně vítězů. Otázkou ale zůstává před posledními dvěma pokusy, na který stupínek vlastně vystoupá. Roman Koudelka, jen on a Jakub Janda dokázali dolétnout na hranici 100 metrů. Uvidíme, kam dolétne v tom druhém. A na to, že ty pokusy byly poměrně kratší ve druhém kole, tak 96,5 metrů se jeví jako velmi dobrý skok. Zatím nejdelší ve druhém kole. V konečném účtování tedy 240,5 bodů. Koudelka jde na první místo. Lukáš Hlava tak vítězství neuhájí. No a Koudelka teď bude dole čekat na to, jak odpoví Jakub Janda. Jakub Janda předvedl 100-metrové skoky ve zkušebním kole i v tom úvodním. V tom druhém se na hranici 100 metrů nepodařilo doletět vůbec nikomu. Letí daleko 93 metrů. V podmínkách solidní skok od rozhodčích 3x18, 1x18,5 a 1x17,5 bodů. Za druhé kolo tedy 110, v celkovém součtu 239,5 bodů, což je o bodík méně, nežli Roman Koudelka, Jakub Janda tedy nakonec druhý, Lukáš Hlava třetí místo i po druhé tedy dokázal vybojovat jednu z medailí na memoriálu Jiřího Rašky. Obodík to bude scházet klubovi. Byla to trošku větrná loterie, ale přesto si myslím, že si to pořadatelé pohlídali a spokojený určitě jsem. Bylo to velice těžký, protože Česi jako Žížku třetí na světovém poháru v Japonsku, Kuba Jendu skáče výborně po zranění a nebylo to vůbec jednoduchý. V té druhé polovině toho finálového kola začal foukat takový nepříjemný vítr, ty skoky se notně zkrátily. Na vaší délce toho skoku se to ale nepodepsalo. Já mám rád těžké podmínky, protože jsem takový silovější typ a už když netrénoval Richie Chalard, když byl u nás před 4 rokama, tak věděl, že vždycky bude těžký závod, takže já nikdy nesklamu a já jsem jenom rád, že si to takhle držím dál a doufám, že to bude pokračovat. Tak měl jste to dobře rozjeto, nicméně to druhé kolo asi nebylo podle vašich představ. Nebyl to dobrý skok. Bohužel, co se dá dělat, je to jenom sport. Tak spokojen, já jsem teďka 3 týdny stál, nebo jsem měl zraněné koleno a vlastně po 3 týdnech jsem si teďka skočil po dlouhé době a myslím, že ty skoky před zimní sezónou nevypadají špatně. Skákali jsme tady pro lidi a bylo to pro nás hlavně mistrovství republiky, daleko víc než nějaký fiskap, který se tady mezi tím udál. A spokojen jsem určitě s prvními třemi, když jsem koukal na výsledky, které jsou ve 2 bodech. A pak tam byly už takové niance, že většinou se tomu skokanovi nepovedl jeden ze skoků, ale i tak spokojenost. A kdo čekáte, že by mohlo být takovou tou jedničkou, na kterou budou upřeny zraky českého sportovního fanouška? Tak použiju trošku slova mého německého kolegy Wernera Schustera a řekl bych, že bych chtěl, a doteďka to tak vypadá, že máme silný tým, který nemusí mít lídra, ale potřebuje být sám silný a mít svoji duši. A myslím si, že letos se nám poprvé daří třeba skákat týmové závody, že ten tým má duši a nemá jenom toho jednoho lídra. A to bych si přál daleko víc, protože když budou 4 lidi vyrovnaný, tak vím, že budou dobrý. A když budou 4 dobrý, tak to znamená, že jeden z nich vždycky vyroste někam v té úplné světové špičce. Výsledky v grafické podobě: první Roman Koudelka, druhý Jakub Janda a třetí Lukáš Hlava. Takový byl tedy memoriál Jiřího Rašky. No a před námi je zimní sezóna, samozřejmě světový pohár, turné 4 mužstvu a vrcholem budou zimní olympijské hry v Soči. Moc se na to těšíme a Česká televize bude u toho. Na viděnou.